výsledný. To že ti na poštěci tady dozadu propítečkujeme. Děkujeme. Děkujeme za pozvání kamarádům ze skupiny. Doufám, že můžu říct kamarádům. My jsme taky ze skupiny Alžběta. Srandka byla vždycky fajn a tady je to úplně skvělý. Akorát, když jsme přijížděli, tak hrozně chcelo a konce říkali, dále jsme z toho auta. Neotvírej ty dveře. Takže pro Moniku, ať se zase otevře nějaký dveře.